prosím vás, proč nemá ten pes na hubě? To jsou už vzali už. No, je tam! Jo! Ne, už se pata taky dobře hojí, takže... Dobrý bal! Jo! Zase tam nějaké držení, co tam nebylo. Já jsem zvědám, zítra, jestli půjde. Je tam. Pojď. Bí! Do nožky. Pota, pod sebe! Podrží do rohu si balon.